Brošura a dneska to bude recenze na Hra o trůny, šestá série. Šestá série je podle mě ještě lepší než všechny ostatní, než pátá, čtvrtá, třetí, druhá, první. Šestá série má naprosto fenomenální postavy. Moje nejoblíbenější postavy šestý série Jon Snow, Sansa Stark, Arya Stark, Bran Stark, flashbacky, a z flashbacku mám nejradši Neda Starka samozřejmě, Lannister, Tyrion Lannister, Daenerys Targaryen. Naprosto fenomenální postavy. Co se týče příběhu, tak ten se hodně posunul, Daenerys konečně už schromáždila armádu. Nejlepší díl je podle mě devátý, Bitva bastardů. Desátý, což je rovací na finále díl. Ten se myslím jmenoval Větry zimy. Naprosto fenomenální díl. To finále bylo top. Jak Johnovi Sněhovi říkali. Králi severu. Jak Daenerys shromáždila tu armádu a Tyrion a Daenerys vedla sebe. Úplně šestá série byl nejlepší ze všech. Naprostej fenomén u mě a šestá série mi dokázala, že je to můj nejoblíbenější seriál, který jsem kdy viděl. Je to top seriál. Těším se na sedmou sérii. Těším se docela na osmou, ale tam už mám obavy o ty postavy, že se to tam má scénář a tak dále. Co se týče teda tady nějak dialogu a tak dále, ty jsou v pořádku. Co se týče kamery, úžasná. Vizuální efekty úžasný. Postavy, jak jsem říkal, paráda. Hudba mega super, naprosto úplně nádhera to byla ta hudba. Z toho sršilo normálně ta epičnost. Naprosto super. Já nevím, co bych dodal, to je prostě úplně úžasná série prostě. Úplně mi to dodal ten hype na sedmou sérii. No. Já se s vámi loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like. Pokud ne, dejte mi dislike. Já se s vámi loučím. Moje hodnocení je 12 z 10. Já se s vámi loučím. A čus. Zima je tady.